Václavské náměstí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bezčasí se vrací do naší vlasti dějiny. Slibuji věrnost České republice. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech skloňuje snad ve všech pádech. Máme ho i u nás. Operace Olovo. Operace Olovo. Chceme, aby se vyjasnilo, za jakých okolností novináři mohou krýt své zdroje. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. Andrej Babiš koupil mediální skupinu Mafra. 6 obětí koronaviru. Během dne zemřeli 3 pacienti. Válka se poprvé v 21. století vrátila do Evropy. Americký radar v Brdech nebo první české předsednictví v Evropské unii. I to jsou témata, která formovala a nasměrovala její kariéru k české zahraniční politice. Nejen o diplomacii teď píše pro Seznam zprávy. Dřív ale pracovala taky v Lidových a Hospodářských novinách nebo v redakci webu Aktuálně. Pozvání do backgroundu dnes přijala Tereza Šídlová, se kterou se budeme bavit taky třeba o tom, jak skloubit novinařinu a mateřství, o jejich zkušenostech se stalkingem nebo o návratu do práce po těžké nemoci. Dobrý den, Terezo, vítám vás na Kavčích horách. Dobrý den a děkuji za pozvání. Od mikrofonu přeje hezký den Aneta Fraj. Terezo, jak se vám líbilo v Elizejském paláci? Bylo to velice zajímavé, protože šlo o velice důležitou akci vzhledem k tomu, že jsme v situaci, kdy vlastně Ukrajina už 2 roky čelí ruské agresi a Evropa hledá cestu, jak Ukrajině pomáhat, takže přestože ten summit byl svolaný velice narychlo a ty podmínky tam byly poměrně drsné, protože jsme vlastně stáli venku v chladu a čekali jsme na jakékoliv informace, tak bylo pro mě velice důležité tam být, protože se píší dějiny. Prostě my jsme v situaci, která je velice vážná a pokud tím politici a lídři evropští jsou odhodlení něco dělat, co se tam, myslím, snažili alespoň ukázat prozatím, tak můžeme být jenom rádi a byl mi ctí to zprostředkovat našim čtenářům na Seznamu, Seznam zprávách. Jsou právě takovéto cesty, jako byla ta pondělní s premiérem Fialou do Paříže, to, co máte ráda na novinařině a proč se věnujete právě zahraniční politice? Takhle bych to asi nepostavila. Samozřejmě být u toho v případě zahraniční politiky znamená ta cesta, která samozřejmě je vždycky zážitkem, ať už náročným, příjemným, někdy dokonce zábavným, tak je to toho součástí, ale možná si to můžou lidi představovat, že to je jenom takový výlet, jenom taková věc za odměnu, ale ono to někdy bývá fakt náročné. A je to určitě nějaké vytržení z té každodennosti, té novinářské práce, ale je to pro mě prostě primárně práce, kterou beru zodpovědně a neberu to jako turismus. Samozřejmě. Já jsem to nemyslela ani jako turismus, spíš tematicky, protože se člověk samozřejmě dostane k vrcholným politikům, dostane se do prostředí, do kterého často se novináři nedostanou, tak proto jsem se ptala. Já vím, jak to myslíte, já jsem to myslela jako taký politický turismus, protože neřekla bych, že vždycky je to ta příležitost se k těm lidem dostat co nejblíž, jo? Protože třeba na těch velkých summitech tam člověk opravdu, velká část té práce je čekání na to jedno vyjádření, nebo tak se snažíte chytat ze vzduchu nebo od nějakých svých zdrojů aspoň něco, co se děje za zavřenými dveřmi, takže to není, jo? Tam spíš... Co je důležité být přitom je chytat nějakou atmosféru. Jo? Třeba, jak jsme se bavili o té Paříži, tak tam bylo důležité pochopit třeba nejen to, kde se bude brát munice, nebo debata o tom, jestli poslat vojáky na Ukrajinu nebo ne. Tam je to místo, kde vy pochytíte i to, co je trošku v zákulisí a že třeba jde hodně o signál Spojeným státům, že Evropa je připravená se prát za svoji bezpečnost a nečeká jenom na tu pomoc USA. A tato přidaná hodnota se potom jako dá najít jenom na tom místě. Jo? I když to není tak, že byste se dostala prostě k prezidentu Macronovi, nebo dostanete se k němu, ale natočíte si jedno video na Twitter, jak zve novináře na kávu a čaj, což má jistě skvěle připravené, ale nedostanete se bohužel k němu na to, abyste mu mohla položit nějakou ostrou otázku. To samozřejmě ne, ale dostanete se tam opravdu k informacím, které jsou
které jsou potom nadstavbou pro každý text. Rozumím. Vy jste to zmínila, ty zahraniční cesty bývají náročné a náročná je vlastně celá redaktorská práce, novinařina. Jak to jde vlastně dohromady s mateřstvím? Jak náročné je pro vás skloubit profesi novinářky s výchovou malé dcery? Není to asi úplně snadné. Řekla bych, asi pro žádnou maminku, matku není snadné to úplně skloubit. Nicméně já třeba jsem měla tu možnost pracovat na poloviční úvazek, což je výborná věc. Nevím, nakolik je úplně rozšířená. V době, kdy jsem o ní usilovala, tak úplně rozšířená nebyla. Myslím, že jsem uspěla až na třetí pokus, kdy jsem usilovala o tento typ úvazku, abych mohla skloubit práci s rodinou. Nicméně i ten má jakoby svoje slabá místa, ten půl úvazek, protože jak se i bavím s ženami, svými vrstevnicemi, které jsou z různých profesí, tak není pak třeba úplně snadné se zase z toho půl úvazku vymanit, protože samozřejmě zaměstnavatelům může vyhovovat i to, že aktivní žena na své profesní pozici pracuje a ne vždycky se samozřejmě ten půl úvazek dá dodržet, ale je to samozřejmě pro firmu levnější. Takže základ u mě k tomu návratu byl ten půl úvazek samozřejmě a dobrý time management, to se prostě musí skloubit, také komunikace s manželem a sdílení těch povinností a taky pomáhají zkušenosti. Jo? Mm-hmm. Myslím, že matky vracející se do práce jsou přínosem, protože přináší zkušenost s tou prací. Jo? Takže možná třeba nemohou se tomu věnovat od rána do večera, ale tím, že většinu těch situací s nimi se, když budu teda mluvit o té novinařině, se potkává ten novinář, tak už zažili prostě a už spoustu toho časového balastu, který jakoby patří třeba k těm začátkům a je to úplně přirozené, je to správné, člověk to musí vyzkoušet, musí tu chybu udělat, musí si tím projít sám, tak to ta zkušenější v tomto případě žena už nezažije, takže si myslím, že jasně může zaměstnavatele neúplně, může trošku děsit matka malého dítěte, zároveň matka malého dítěte už je zkušenější žena, která prostě i profesně umí líp pracovat s časem prostě. Mm-hmm. Já se ptám i proto, že téma právě žen novinářek a matek otevírá taky spolek ženy v médiích, který tento týden zveřejnil výsledky výzkumu. A z něj vyplývá, že až 78% matek novinářek muselo kvůli dítěti někdy udělat alespoň jeden kariérní ústupek. U otců novinářů je ten podíl méně než poloviční. Možná osobní otázka, váš manžel Jindřich Šídlo je taky novinář, je komentátor. Jak je to u vás doma? V těch ústupcích? Mm-hmm. Tak v těch velkých ústupcích, co se týče kariéry, asi má váš průzkum, nebo ten průzkum, který citujete, má správné informace, nicméně u nás to není zdrojem konfliktu. Já jsem člověk, který má svou práci rád, považuji ji za velice přínosnou, nebo tu profesi považuje za přínosnou a já se ji snažím dělat co nejpřínosněji, takhle to myslím. Ale zároveň jsem toužila se stát matkou. Chápu situaci, že manžel je vlivná osoba s vynikající kariérou a nechci s ním soupeřit o to místo, řekněme, té první kariéry. V žádném případě. Jo? Ale zároveň, pokud já jsem se rozhodla se vrátit k té práci a chci dělat pořádně, tak samozřejmě jej žádám o pomoc a myslím, že on se mi opravdu snaží vycházet vstříc. Zrovna když teďka tady natáčím podcast, tak je to na něm, že musí dceru obstarat a pak se potkáme doma a opravdu to hrozně záleží nejen na vstřícnosti zaměstnavatelů, ale je to vždycky taky osobní věc a záležitost partnerů, jak se dokáží dohodnout. Ale neříkám, že to je vždycky snadné. Mm-hmm. Když jsme u těch zaměstnavatelů, tak z vaší zkušenosti, jaké mají ženy novinářky pracovní podmínky pro to být zároveň matkami? Tak to jsme se bavili o tom půl úvazku, což si myslím, že je jeden z takových základů, aby se žena mohla vrátit. Protože jít z
jakoby čistě z úplné mateřské, řekněme, kdy máte opravdu na starost malé miminko a manžel třeba je tím breadwinnerem, je tím člověkem s tou první kariérou v tom partnerství, tak asi jít jako rovnou na 100% je velice obtížné. Jo, neříkám, že to nelze zvládnout. Ale mě třeba vyhovovala ta cesta polovičního úvazku, protože i kvůli tomu, že manžel právě má jakoby tu velkou kariéru, no, první kariéru, když tomu tak budu říkat, naší domácnosti, tak jsem přece jenom chtěla být také nějak doma angažovaná. nejen s dcerou, ale i s celou tou domácností vlastně. Takže pro mě byla ta cesta toho polovičního úvazku, ale já vám neumím říct, nakolik to ta média jsou schopná dneska poskytovat. Jo? Já jsem se vracela, je to třeba 5 let, a nebyla to věc, která by byla jako samozřejmě na stole. Jo, super, tak ty jsi zkušená novinářka, nechceme o tobě přijít, takže tady máš půluvazek. Půluvazek je složitý pro firmu, se člověk doslechne, nicméně v Seznam zprávách jsem na ten poloviční úvazek dosáhla, byla jsem za to velice vděčná. Mm-hmm. Já teď navážu jiným tématem. Vy jste v podcastu Teď naozaj mluvila a zmiňovala jste, že právě ke konci rodičovské dovolené přišla velmi těžká životní zkouška. Před 5 lety jste onemocnila rakovinou prsu. Jak těžký byl potom ten návrat do práce? On nebyl těžký, ten návrat do práce. Ten návrat do práce byl už v situaci, kdy člověk se dostane do nějaké stabilizovaného zdravotního stavu. A byla to pro mě obrovská radost, jo, že se dostanete z té fáze, kdy nechci to dramatizovat, ale jde vám o život a postupně se, když máte tu možnost, vracíte do života a vlastně můžete být znovu, řekněme, společensky užitečná, aktivní, můžete být soběstačná i třeba finančně, nebo mít nějaké vlastní finanční zázemí, tak je to vlastně jenom radost. Mm-hmm. Takže pro mě to bylo skvělý okamžik mého života, když jsem tu možnost díky dobrému vývoji té léčby se mohla vrátit k práci, tu možnost jsem dostala a mohla jsem mít znovu pocit, že jsem jakoby celý člověk, nejen člověk, který řeší své zdraví, ale může být a nejdřív zdravý, druhý krok je samozřejmě, že jste znovu užitečná v rodině, ale člověk je celý tím, že vlastně je nějak aktivní a prospěšný ve společnosti. Takže pro mě to byl vlastně skvělý okamžik životní. Mm-hmm. I tak, ale přece jen už jsme to i nakousli, ono zpravodajství je často plné stresu, je to stresová profese. Tak napadlo vás právě kvůli zdraví v souvislosti s tím, s čím jste si prošla, že byste polevila nebo změnila profesi úplně? Vlastně ne. Já jsem, ona, je to trochu klišé, ale tak to mezní životní situace, kdy člověk je tváří tvář konečnosti života, tak samozřejmě tím člověk získá nadhled, říkají to všichni pacienti, nebudu to tady opakovat, ale takže já jsem vlastně měla ten pocit, že se mohu vrátit k práci, kterou nějak umím, považuji za přínosnou společensky, což mě naplňuje, a zároveň mám jakýsi nadhled. Jo, že se právě nenechám tak snadno zatáhnout do nějakých, já nevím, právě těch situací, z nichž pramení stres. Jo, samozřejmě někdy musí být věci rychlé, to patří ke zpravodajství, ale já si myslím, že ten největší stres pramení, řekněme, z toho střetu, střetu se zdroji, jo, a teď nemyslím stres vyloženě negativní, ale člověk neustále zpravodajsky musí volit nějakou taktiku a musí přijímat nějaké různé složité situace. Je to velice jako dynamický proces získávání informací. Dá se to zkonkretizovat, tady ta situace, nebo ty situace stresové, kterým se, nechci říct úplně vyhýbáte, ale... No, že se nenechám
tak snadno asi rozhodit, by se dalo ve zkratce říct, protože samozřejmě i ty zdroje, které nejsou primárně zlé nebo nepřátelské, ale tak samozřejmě se snaží novináře buď to vodit za nos, nebo trošku třeba využívat i jeho ego k tomu, aby ho trošku jakoby znejistili, nebo aby ho dostali na svou stranu, ale jako v mezích, jo? Teďka to nemyslím, že by dělali něco špatného. Prostě jako je to vždycky hra, psychologická hra mezi novinářem a zdrojem, pokud jde samozřejmě o nějakou moc, já pokrývám politiku, takže tam jde o moc, takže to není žádná desková hra pro děti. Takže se snažím k tomuhle nadhled, jo? Nenechat se úplně zatáhnout do za každou cenu, mít všechno první, jo? Někdy prostě se lépe soustředit třeba na práci s otevřenými zdroji, protože si myslím, že někdy ta zpravodajská žurnalistika příliš běží tempem, co mi kdo řekne, a já si myslím, že je jako velký prostor ještě pracovat s otevřenými zdroji, k čemuž zase já vidím jako výhodu svoji zkušenost, takže se třeba víc soustředím na tento typ práce a je to prostě jistý nadhled, který jakoby člověk má. Asi je to i věkem, ale asi je to i tou zkušeností s tou rakovinou. Takže vás to obrnilo, takzvaně. Doufám, že ano. Viděla jste seriál Smysl pro tumor? Viděla jsem, když se musím přiznat, že jsem chvíli přemýšlela, jestli si to pustit a připomínat si všechny ty situace. Nicméně jsem to udělala. Ten první díl byl takový hodně oddechový a hodně měl, myslím, za cíl jako lidi nalákat a nevyděsit. Takže jsem se samozřejmě chytila a už jsem to pak chtěla sledovat celé, i když jsem věděla, že přijdou situace, které mě mohou vzbuzovat ve mně emoce, můžou mě i rozhodit, takže jsem to někdy i sledovala s takovým zvláštním pocitem žaludku. Ale myslím si, že to je v zásadě dobře, že ten seriál se povedl, byl ta emoce byla kladná v zásadě a samozřejmě ty příběhy nejsou všechny takhle šťastné, ale je z toho asi znát, že společnost má větší potřebu se o tomhle tématu bavit a já to vítám. No já se ptám právě proto, že ten seriál v posledních týdnech otevřel docela ten prostor té osvětě o rakovině. Dalo by se říct, že jak tvůrci, tak i organizace Fuck Cancer se snaží i nejspíš o boření nějakých tabu, která jsou spojená s onkologickými onemocněními. Jak moc je to boření tabu podle vás potřeba a vnímáte v českých médiích, v tom veřejném prostoru nějaké stigma, které je spojené s rakovinou? Nemyslím si, v tom veřejném prostoru a v médiích se, myslím, dělá dost práce ve směru právě mluvení o této nemoci. To stigma prostě pramení z vážnosti té nemoci. Je spíš a je, myslím, do jisté míry přirozené. Prostě člověk má strach, když vidí člověka s holou hlavou, a protože asi pořád panuje přesvědčení, že to znamená, že ten člověk jde už vstříc konci svého života. Já se nechci pouštět do žádných medicínských tady rozborů, nicméně asi i ta potřeba společnosti se o tom více bavit souvisí s tím, že díky moderní medicíně se daří prodlužovat život lidem s takhle vážnou nemocí, jako jsem třeba i já, nebo je vyléčit dokonce. To znamená, že je větší asi potřeba to stigma toho, že rakovina znamená konec života, nějak bourat. Takže já to vítám a myslím, že se to děje a je to jeden z důvodů, proč o tom mluvím, protože já, když jsem byla nemocná, tak mi hrozně pomáhalo číst si o ženách, které tu nemoc překonaly, protože prostě člověk má naději, že to jde, jo? Protože když jako čelíte té diagnóze, tak je to šok. Mm-hmm. A samozřejmě i vy máte ten, nebo i ten pacient samozřejmě žije v tom stereotypu, že rakovina znamená smrt. A je důležité pro každého pacienta, a já tady nechci zbuzovat žádné, jako zároveň nechci zbuzovat žádné falešné naděje, je to samozřejmě vážná nemoc, ale je naděje
se vyléčit, je naděje se vrátit do běžného života, je naděje se vrátit k tomu, aby byl člověk plnohodnotná, aby žena byla plnohodnotná máma. Je možné se dokonce vrátit ke své profesi. Mm. Já neumím říct, jak dlouho to bude trvat, to neví nikdo, ani u zdravých lidí, ale ta možnost existuje a podle mě stojí za to se o ní se držet naděje, že to tak může dopadnout. Já jsem dnes natáčela, nebo dnes natáčela jsem s Barborou Hajkovou, právě z organizace Fuck Cancer. Mm-hmm. A ona mi právě, protože taky má vlastní zkušenost, tak mi říkala o některých věcech, které se jí ale veřejně dotýkají, když se v tom prostoru médiích objevují. A jedna z těch věcí byla, když někde vidí napsáno, že někdo prohrál boj s rakovinou. Máte vy taky něco takového, co když vidíte, tak se vás to osobně dotýká? Mě strašně štvalo, když jsem si četla rozhovory se špičkovými odborníky, jejichž práce si strašně vážím a udělali opravdu hrozně moc pro ženy pacientky s rakovinou prsu. Nicméně číst si o tom, že za rakovinu u žen, rakoviny prsu, může jakoby kariérismus nebo západní životní styl, že nejsou dostatečně ženami, což já přesně tady nevím, co to znamená být ženou, být dostatečně ženou, jakoby, jestli to je v rozporu s tím, že žena je veřejně aktivní, já si to nemyslím. Já myslím, že žena zůstává ženou, i když má práci, je společensky aktivní, má, snaží se ovlivňovat společenskou debatu, tak toto si myslím, že žádám lékaře, aby tyto dvě věci nespojovaly, protože když to říkají lékaři, tak to samozřejmě lidé berou jako bernou minci a myslím si, že v těchto případech je to spíš jejich nějaký konzervativní postoj. Já jim je vůbec neberu, to je samozřejmě úplně legitimní. Nicméně prosím o citlivější vystupování v tomto směru, aby ženy nestrašily rakovinou, že když budou mít kariéru. Je spoustu žen se skvělou velkou kariérou, které nikdy neonemocněly. Jsou ženy, já jsem se s takovými ženami setkávala, jsou ženy, které byly čistě rodině laděné a onemocněly. Jo, myslím si, že toto dávat dohromady je věc, která je jen takový stereotyp, který vlastně ženy má jako ve finále odrazuje od toho, aby se účastnili veřejného života. Je to neumím si představit, že by to bylo medicínsky podložené. Myslím si, že opravdu jde spíše o nějaký jakoby promíchání se osobních postojů, ale zároveň s tou lékařovou autoritou. A to mě prostě vadí. Rozumím. Ještě se vrátím krátce k tomu výzkumu Spolku ženy v médiích, protože on se taky zabývá tématem urážek a tématem obtěžování. Mm-hmm. Vy sama máte v tomto ohledu, řekla bych, velmi nepříjemnou zkušenost, a to v souvislosti s rokem 2016 a Alenou Borůvkovou, tehdy manželkou českého velvyslance, která vás urážela na Twitteru, psala vám SMSky. Tak pojďme možná trochu podrobněji se k té kauze vrátit. Co se vlastně tehdy stalo? Stalo se to, že z ničeho nic, já jsem tehdy byla těhotná a pracovala jsem jako editorka, takže já jsem nepsala nic zrovna konkrétně o ní, o jejím manželovi, o jejich politických spojencích. Já jsem prostě seděla v Hospodářských novinách a četla jsem texty jiných z různých jako oblastí. A najednou na Twitteru se začaly objevovat prachovičejné lži, a já ani nebudu opakovat, protože nebudu jí dělat tu favor, které prostě byly nepodložené, nebudu tomu ani říkat pomluvy, byly to prostě čisté lži, které měly zpochybňovat moji morální integritu, morální a profesní integritu mého manžela. V té době, ono to je nějakých 8 let zpátky, a ten Twitter nebyl ještě tak možná úplně součástí toho mainstreamu komunikačního v Česku, ale manžel už tam byl jako velice etablovaný, už tam měl třeba přes 100 000 followerů, což bylo strašně moc v té době. A takže ona vždycky jako označila mě a manžela a teďka tam začala psát jako opravdu hrubé lži a urážky vůči mé práci. A celé se to pak vlastně přelilo ještě do... My jsme se tady proti tomu ozvali, protože
ministerstvo zahraničí. Ona nejenže byla manželka velvyslance, ona byla zároveň také zaměstnaná na ministerstvu zahraničí, minimálně jako v minulosti, jako analytička kabinetu ministra Kohouta. Jo, to nebylo, ona nebyla jenom manželka nějaká, která by byla v domácnosti a prala panu velvyslanci košile. Ona také to byla žena, kterou si Jiří Paroubek před ještě lety vybral jako takového králíka z klobouku, že by byla místo předsedkyně ČSSD. Takže to nebyla, ona nebyla žena, která by nebyla veřejně aktivní. No a tady začalo to tím Twitterem, my jsme se proti tomu ohradili a pak se to přelilo do úplně osobní roviny šílené, kdy nám psala SMSky, psala nám na různých platformách, já už si to ani nepamatuju, když kvůli vašemu podcastu jsem se na to znova podívala, protože tu komunikaci jsem měla někde uloženou prostě v archivu e-mailu a musím říct, že se mi jako vlastně znovu udělalo trochu nevolno, protože tam šlo taky o tu intenzitu, o urážky, o to, kolik těch zpráv vám přijde, o to, že jdete spát a víte, že v noci vám přijde dalších prostě 30 zpráv, kde vám budou říkat, kde bude, částečně budou úplně bláznivé, částečně budou naznačovat, že vlastně o vás leco zví ten člověk, jo, a další třetina bude o tom, jaké má s kým konexe a jak prostě zničí vás, jo. A já jsem, myslím, typ člověka, který neustupuje takovému tlaku a jsem, myslím si, že novináři na něj mají být připraveni a že novinář je v první linii demokracie a ukázalo se to zejména v té dekádě, desáté dekádě, jestli to říkám správně, prostě v letech 2010-2020, kdy tady byla poměrně složitá situace, tak já nemyslím si, že bych byla člověk, který by ustupoval tlaku, pokud jsem přesvědčená, že jde o princip, ale ta situace byla složitá tím, že jsem byla těhotná. Mm-hmm. A i třeba zákon o stalkingu, nebo aspoň v té době, pokud se to nezměnilo, nevím, ale tehdy jsem to samozřejmě řešila, stalking těhotné ženy hodnotí vyšší trestní sazbou. To znamená jako víc společensky nebezpečné, protože tomu člověku, který je ve zranitelné situaci, to bylo v květnu a dcera se narodila v červenci, takže já už jsem byla opravdu v posledním trimestru a už člověk je unavený, vystrašený a ve stresu, tak to byla hrozná situace a hrozné bylo to, že to vlastně ministerstvo zahraničí, kde byla paní Borůvková zaměstnaná, minimálně v té době jako manželka velvyslance, vlastně měla zpočátku velice malou vůli to řešit. Mm-hmm. No, vy už jste říkala, že o tom obsahu, o tom se bavit nebudeme, ale měla jste tehdy strach, když vám chodilo 50 SMSek denně? Co to je za pocit, tak? Měla jsem strach, protože jsem měla pocit, že si jakoby na mě někdo počkal v situaci, kde jsem nejzranitelnější. Jo, já jsem o paní Borůvkové psala a já jsem psávala o lidech, kteří byli její političtí spojenci. To byla taková ta stará parta ČSSD. Ano, ale to je prostě roky zpátky, nebo ona začala vytahovat nějaké informace kolem tendru na dostavbu Temelína, která byla taková geopolitická bezpečnost, která byla takovou jako geopolitickou bezpečnostní bitvou. Ale to všechno byly jakoby věci, které byly staré. A já jsem si říkala, proč teďka, když jsem těhotná, nejzranitelnější fyzicky, citově, ale zároveň i třeba na trhu práce, protože samozřejmě žena odchází na mateřskou, pak se snaží vracet, to, toho jsme se už bavili, ale já jsem byla v podstatě ve své nejzranitelnější situaci, co jsem byla za svůj dospělý život. A v ten okamžik někdo přijde a začne vás jakoby bít. A vy nevíte proč, zrovna teď, nikdo nechce slyšet, že to je problém, protože já jsem to nepovažovala za problém jenom pro mě, ale protože tehdy jakoby ministerstvo mi říkalo, ona je trochu blázen, jo, to jsou takový jako ženský hašteření, jenomže toto ženské hašteření něco jako vypustí do veřejného prostoru, na každém šprochu pravdy trochu a ta žena jakoby vystupuje s jistou autoritou přece jenom člověka z toho politického prostředí a to pak můžete udělat komukoli, jo, někdo se vám nebude líbit, tady vypustíte někoho,
ten napíše, že já nevím, jste ukradla Tatranku a pak ho stáhnou a řekne se, to byl blázen. No jo, ale jakoby ta informace, že jste ukradla Tatranku, ta už prostě někde zůstává. A takhle vznikají dezinformace. Tak to vznikají dezinformace, ale v té době, kdy se to dělo, ta debata o dezinformacích nebyla zdaleka tak vážná nebo vážně braná, jako je dneska. Takže i to bylo součástí toho, kdy já jsem říkala a snažila jsem se přesvědčit, že to nehodlám brát jako nějakou, že si dvě jako paničky, co se tak jako by taky trošku tak spinovalo, že přece já jsem manželka někoho významného a ona je manželka někoho významného, tak jsme se tak jako trošku poškálili. Ne, tady prostě šlo o moji integritu profesní a ještě bych asi k tomu dodala, že samozřejmě já, pokud se ocitám pod tlakem, tak vždycky v jakékoliv situaci, která je nějak vychýlená z normy toho tlaku novinářské práce, asi musím brát v potaz, jestli vlastně nejsem jenom takový jako proxy cíl manžela, který je významný komentátor a samozřejmě jeden z nejsnažších způsobů, jak ublížit někomu, je samozřejmě zaútočit na jeho nejbližšího nebo na jedno z jeho nejbližších lidí a muži, zaútočit na ženu samozřejmě. Jo. Takže i když já v té kauze Borůvková jako jsem schopná vystupovat momenty, kdy jsem psala texty, které vadily, řekněme, nějaké politické klice, do které ona spadala, tak zároveň jsem samozřejmě musela brát v potaz, že v té době jakoby můj manžel patřil a patří dodnes samozřejmě k nejvýznamnějším a nejvlivnějším komentátorům a vezměme si, že v té době vlastně byla moc prezidenta Zemana na výši a manžel patřil k jedním nejvlivnějším kritikům. Takže i to je všechno potřeba brát v potaz a nebýt v tom egoista. Možná to bylo celé cílené na Jindřicha. Nevím. Potkala jste se někdy tady v té době s paní Borůvkovou? Ne, neměla jsem zájem. Já jsem se pak potkala s státním tajemníkem ministerstva zahraničí, kde jsme to řešili a pak se to nakonec vyřešilo. No nějak, no. Pak to nějak ustalo, tak to mi stačilo. Já jsem samozřejmě zvažovala i možnost trestního oznámení a bylo, tak jsem to komunikovala, že prostě pokud se s tím nebude něco dělat, tak já to nehodlám vzít jako něco, co je nějaké hašteření, ale prostě půjdu s tím na policii. Ale samozřejmě jsem to nechtěla, já jsem byla ve vysokém stupni těhotenství a nechtěla jsem procházet. To bych zase vlastně byla já trestaná. I kdyby pak nakonec došlo po letech k nějakému potrestání paní Borůvkové, tak já bych ten speciální okamžik, kdy mám donosit dítě, tak bych ho prožila v dalším stresu z nějakých jako úředních jednání na policii. To jsem nechtěla. Už jsme říkali, že to bylo vlastně v roce 2016. Tehdy zdaleka se ani ve veřejném prostoru médiích tolik nemluvilo o urážkách na sociálních sítích, o útocích v online prostoru. Tak možná, když se přesuneme do dnešní doby, jaká je vaše aktuální zkušenost právě s tímto? Myslím si, že je to trochu lepší, protože se aspoň o tom víc mluví. To samozřejmě neznamená, že mi nechodí ošklivé zprávy, ale já se dneska snažím spíš na to reagovat, že jako se tomu jako zasměju, nevím. Já samozřejmě nepodceňuji téma dezinformací a nikomu, a myslím si, že opravdu velice důležité se jimi systematicky zabývat, těmi nepřátelskými dezinformacemi, byť je to samozřejmě velice citlivé a ta hranice je velice tenká. Vůči nám ženám je to nepříjemné, protože vlastně pořád to vždycky sklouzne nějakému jako sexualizovanému osobnímu útoku. Ty chlapi si tak jako nadají, se napadnou nějakými asi sprostými slovy, ale tak třeba jako mému manželovi ho napadají v uvozovkách třeba tím, že ráčkuje, což mi přijde taky absurdní. Jo? Zase takže ty útoky jsou osobní a absurdní i pro ženy, i pro muže. A že u žen jsou takové, jako řekněme, asi sexualizovanější, tak je to nepříjemné, ale já si myslím, že
že to se bude vždycky dít. Jde o to, aby to prostředí umělo reagovat na to, pokud jde o nějaký systematický útok, že vám občas někdo nadá nebo potkáte nějakýho fakt zlýho člověka, který se potřebuje jenom na vás vybít, tak to se prostě stává. Tam jde o to, aby na všech těch úrovních, až od, já nevím, zpravodajských služeb, až po nějaká nastavení v redakcích, aby prostě ten prostor, ve kterém se pohybují novináři a veřejně činní lidé, prostě byl schopný reagovat na systematické urážení nebo... A tohle prostě... tady už se podle vás zlepšuje od toho roku 2016? Ve srovnání s rokem 2016 se to zlepšuje v tom, že je to veřejně diskutované téma, to znamená, že lidé, kteří se s tím setkávají, mají větší podporu, aspoň minimálně podporu. Myslím si, že, ale to je na jinou debatu asi pro odborníky, ale myslím si, že i třeba po válce na Ukrajině, kdy opravdu došlo k nějakému otevření toho, nebo kdy došlo k tomu, kdy je jasné, kdo je nepřítel, řekněme, a jaké používá zbraně, tak je samozřejmě tím oslabený tím v tom prostoru, protože si myslím, že ten prostor veřejný třeba na sociálních sítích je prostě terčem nějakých útoků i vyloženě nepřátelských sil. Jo? Takže to není jenom občas, že se někdo pohádá nebo že má někdo jiný politický názor, ale že se tam pořád musí vždycky počítat, že jde opravdu o systematickou nějakou nepřátelskou činnost. A to ta válka asi trochu změnila. Myslím si, že se i změnila trošku ta politická rétorika s odchodem prezidenta Zemana, bych řekla, kdy je vlastně vůči novinářům všechno dovoleno. Já bych možná řekla jednu ještě, která zkombinuje tato dvě témata, o kterých jsme mluvili, a to je to, že jsem byla nemocná vážně a tyto urážky ve veřejném prostoru. Já když jsem byla nemocná, nebo když ta nemoc byla v té akutní fázi, tak já jsem vlastně nechtěla o tom mluvit nějak veřejně, ani na sociálních sítích. A to z jednoho prostého důvodu, protože jsem měla strach, že se to stane součástí nějakého jako politického nebo asi politického boje vůči mému manželovi. Mm-hmm. Jo, že z těch mailů, které mu chodí, kde nadávají jenom jemu, začnou se jakoby otáčet i třeba na tom, že má vážně nemocnou ženu. A to byla věc, na kterou jsem fakt neměla sílu v té době. Ale prostě říkám to z toho důvodu, ne kvůli sobě, ale říkám to z toho důvodu, protože jsem prostě měla pocit, že ten veřejný prostor, kdy byl prezident Zeman na vrcholu, a zdálo se, že pan Babiš mu prostě zdatně sekunduje, což se pak třeba ukázalo, že byl složitější případ, ale já jsem měla obavu z toho, že prostě vůči novinářům je vše dovoleno. Mm-hmm. A bála jsem se i po té zkušenosti s paní Borovkou, kdy nejdřív nikoho ani nezajímal můj argument, že jsem těhotná a že možná i, že to je možná nějaký příhodný čas na nějaký timeout třeba, jo. Tak i po této zkušenosti jsem měla strach, že se moje nemoc a to, jak to oslabuje, mně to je jasné, ale i třeba mého manžela, takže se to bude používat a využívat v tom veřejném prostoru, aby jeho to oslabilo, aby jeho to stresovalo, aby to třeba jeho kritické vystupování třeba i nějak oslabovalo, protože by ho prostě je to tak těžká životní situace, když by vám někdo prostě začal říkat, tak ať žena umře, takže by si možná dával větší pozor, protože je to prostě těžká životní situace. Takže když vlastně zakončíme tu kauzu Borůvková, tak z toho, co říkáte, tak chápu, že přišla jakási i opatrnost. Ano, protože v té době jsem, ale nešlo jenom o mě, o tu moji zkušenost, jo, ale ne v té novinářské části. To ne, jak to teďka myslíte? Já to myslím spíš v té osobní rovině, co se týče sociálních sítí a tak. Ano, v té době jsem měla obavu, že jsem měla ten dojem, že sociální sítě jsou velice nebezpečné prostředí, kde jsem jako připravená se vždy pohádat o práci, ale nepřišly mi dost bezpečné i vzhledem k nastavení té společenské debaty, tak jak ji nastavovali politici, že by bylo dostatečně bezpečné, abych tam řešila takto osobní věci pro nás novináře.
Vy jste jméno vašeho manžela, nebo vašeho manžela jste dneska už několikrát zmínila. Jak často se doma bavíte o práci? Bavíme se o práci hodně, ano. Určitě, určitě. Vlastně skoro furt, buď to o dceři, nebo o práci, anebo o jídle. O fotbale vlastně, o fotbale samozřejmě. Když to řeknu s nadsázkou, tak kecáte si do té práce vzájemně? Jo, docela jo, možná byste se divili, posluchači, ale my máme na lecos i jako jiný názor, nebo diskutujeme to, jak interpretujeme nějaké kroky. A já co třeba? Vlastně pořád něco, pořád něco. Já se na to dívám asi víc z toho pohledu zahraniční politiky. On asi, řekněme, z takového toho jako morálního dopadu na tu společnost, v tom je možná asi i trošku rozdíl v těch dvou našich disciplínách. My máme ten střed, že jako co je ta královská disciplína, protože já jsem takový jako zpravodajský typ, mě baví to zpravodajství, on je samozřejmě vlivný komentátor, obojí je velice důležité, ale jako v takové laškovací rovině se o to někdy přeme. A já samozřejmě v tom zpravodajství musím i s lidmi o jejich jakoby morální, no, jako morálních dopadech jejich činů. Já musím mluvit, musím chápat jejich motivaci, nebo co zatím může být, co tím mohou sledovat. Jestli třeba ten cíl je stejně v uvozovkách špatný jako ta cesta. Jo. A zatímco on musí víc přemýšlet, jak to potom reflektuje ta společnost a jak tu společnost to ovlivňuje. Takže v tomhle máme možná trošku jakoby spor, ale vždycky je to prostě zajímavý, protože Jindřich, jak známo, má tu slavnou obří paměť, takže pro mě je to výhoda, že se samozřejmě s ním mohu o tom bavit a já jako volím o tom mluvit, protože mi přijde, že to je jako i fér vůči čtenářům, aby si to vyhodnotili, nakolik toto spojení prostě může třeba ovlivňovat naši práci. Já že jste vlastně spoluautorka Šťastného pondělí. Někdy trošku jo, ale to by asi musel jako říct Jindřich, ne, ale tak někdy samozřejmě mám nějaký nápad, nebo prostě přinesu nějakou historku, která, protože jsem víc v tom terénu, než je on, asi v tuto chvíli by se dalo říct, tak která může nějak jako ho ovlivnit v tom, co jako ve finále napíší s kolegy, ale ne, jako já tohle tolik jako autorskou ambici vlastně nemám. Byť jsem paradoxně jako začínala v komentářové rubrice, tak já opravdu vidím obrovskou hodnotu v těch informacích, v těch co nejlépe ověřovaných informacích, které jako předávám čtenářům, aby oni se rozhodovali. Mm-hmm. Vy už jste to několikrát zmínila. Váš manžel je výraznou tváří české žurnalistiky. Je to pro vás víc výhoda nebo někdy i nevýhoda? Jak to vnímáte? Tak asi jako moje první osobní reakce by bylo, že to je pro mě nevýhoda, protože musím dvakrát dokazovat pořád dokola, že ty texty, já nevím, jestli si lidi myslí, že mi je píše za mě, nebo že mi jako témata dává on, prostě tak to není. A já jsem se i vlastně na začátku trošku tou zahraniční politikou začala věnovat, aby to nebylo tolik, jako řekněme třeba parlamentní politika a ta jako ryzí domácí politika, abychom byli trošku přece jenom někde jinde. Tak to byla jako jedna z motivací, by to je jako složitější příběh samozřejmě. Takže jako ta moje emoce je, že to je pro mě nevýhoda. Samozřejmě na druhou stranu musím uznat a je fér prostě říct, že díky němu že se o tom s ním mohu bavit, nebo že se třeba dostanu na nějaké akce, byť jsem tam čistě jako doprovod, tak samozřejmě nasávám nějaké věmy a možná i někteří lidé se mnou baví jenom proto, aby mi řekli, že mají jako Jindřicha hrozně rádi. A já vždycky jenom na to říkám, že jestli by to mohlo být až jako druhá věc, co mi řeknou, že mají Jindřicha rádi, že to hrozně ráda jako vyřídím, že to ctím, že mi to dělá radost, ale že přece jenom bych se s nima ráda bavila z kapacitě jako novináře, ne manželky Jindřicha. Takže je to takové, jaké to je prostě a já se jenom prostě snažím dělat svoji práci a na posouzení to nechávám jako jiným.
My se sice teď už blížíme ke konci podcastu, ale v našem povídání se přesuneme ještě na úplný začátek, a to na váš začátek, začátek vaší kariéry. Tak jak jste se vlastně dostala k novinařině? Patříte do té skupiny lidí, která říká, dostala jsem se k tomu náhodou, anebo do té druhé, do té, která mluví o tom, že to chtěli dělat vždycky? U mě je to celkem jasné, protože můj tatínek je novinář. Můj táta dělal nejdřív hudební publicistiku a poté byl něco jako hlavní editor českého vysílání BBC, takže já jsem v tom novinářském prostředí vyrůstala. A taky vlastně táta, u něj byl ten zlom, že on za komunismu tak jako neoficiálně se věnoval popisování, zprostředkovávání té západní, tehdy vlastně jakoby zakázané hudby. A pak se tomu mohl až po revoluci začít věnovat v tom svobodném prostředí, takže jakoby u nás doma vždycky ta žurnalistika byla, nebo mi ji předával vždycky v takovém jako hodně hodnotově zabaleném, v takovém hodně hodnotovém balení a to mě vždycky také oslovovalo, takže pro mě to vždycky byl nějakým způsobem jedna z variant, kterou bych se ráda ubírala. Bylo to tak, že já jsem pak studovala žurnalistiku a zároveň na Fildě anglistiku. A když i u Shakespeareových sonetů mě vlastně nejvíc bavily přednášky pana profesora Hilského o jako politickém a společenském backgroundu těch romantických sonetů, tak jsem pochopila, že asi přece jenom patřím spíš na tu žurnalistiku. Mm-hmm. Mluvila jste o vašem tatínkovi. Mm-hmm. Možná kdo další, nebo co vás v těch začátcích nejvíc ovlivnilo? Já jsem hrozně obdivovala, já jsem měla v počátku takovou asi romantičtější, dobrodružnější představu o svém působení, když ono se to pak vlastně trošku potkalo, ale já jsem hrozně obdivovala Petru Procházkovou jako válečnou novinářku a i možná, i když tehdy jsem to nějak jako neměla poskládané v hlavě tak jakoby feministicky, tak jsem asi obdivovala to, že uspěla v oblasti, což byla ta válečná nebo jako taková drsná zahraniční to válečné drsné zahraniční reportování, takže vlastně uspěla v oblasti, která v době, kdy já jsem byla malá, jako by se nikdo nepozastavoval nad tím, kdyby se řeklo, že to je prostě mužská práce a ne práce pro ženské. Takže já jsem ji strašně obdivovala a chtěla jsem být jako ona a taky jsem obdivovala třeba organizaci Člověk v tísni a tu humanitární práci, kterou dělali. A to byla asi na začátku cesta, kterou jsem se chtěla vydat. Nakonec jsem jako skončila u té domácí politiky, ale pak se mi to vlastně potkalo s tou diplomatickou oblastí, která vlastně na začátku vypadala jako esteticky, jo, jak jste i zmiňovala ty summity, že se tam jako vidíte ty státníky, ale ona vlastně čím dál tím víc a v době, kdy jsem já se k tomu přidala, to bylo kolem toho radaru, tak vlastně se čím dál tím víc přetavovala takovou jako bezpečnostní politiku a že šlo opravdu o hodně, řekněme, z pohledu jako funkčnosti demokracie tady v Česku, takže se mi to pak vlastně, často domácí zpravodajství jsem se dostala až trošku jako teď to řeknu v uvozovkách, opravdu jako válečné nebo bezpečnostní žurnalistice. Takže se to propojilo. Jo, takhle, mě to neodradilo, naopak mě to bavilo, protože to bylo něco, co ve mně tak jako plaše rostlo. Napadá mě otázka, no a umíte si sama sebe představit jako válečnou zpravodajku teď? Ano, já to nechci, aby to znělo, že si o to říkám, to je prostě jenom čistě teoreticky ano, nicméně samozřejmě mám malé dítě, takže bych jakoby zvažovala, ale když začala válka na Ukrajině, tak jsem byla třeba na hraničním přechodu medika a byla jsem za tu příležitost velice vděčná a lhala bych, kdybych tvrdila, že mě to nelákalo dál i za tu hranici. Ale vím, že u nás třeba v redakci jsou kolegové, kteří jsou v tomto směru zkušenější a jako určitě se do toho necpu. Nicméně, že bych to jakoby cítila stále tuhle touhu, tak jo, vlastně jo. A jsem třeba ráda, že v České televizi na začátku tam taky jezdili jenom muži zpravodajové v počátcích té války, ale stále více vidím i ženy a já nechci hodnotit ten výběr, ten jistě nesouvisí jako s pohlavím těch reportérů, ale myslím si, že je to i dobrý vzor pro mladé třeba studentky žurnalistiky nebo mladé dívky, které se rozhodují o své práci, že jako
pokud ta žena si to tak vyhodnotí, tak není důvod, aby nedělala i takový toto práce. Si myslím, že to je správně a ráda se dívám na kolegy vaše i kolegyně, když se o tom reportují. Na začátku už jsem to zmiňovala, vy jste prošla několika českými redakcemi. Říkala jsem Lidové noviny, Hospodářské noviny, taky Aktuálně. Pokud jsem se správně dočetla, tak když jste byla na mateřské, tak jste psala i pro Deník N. Ano, ano. Český i slovenský. Tak která ta redakce ve vás zanechala nejvíc? Když pominu teď Seznam zprávy, to je jasně, že to je teď aktuální. Každé jsem se naučila něco trochu jiného. V Lidovkách jsem dostala úžasnou příležitost od Miloše Čermáka, který tehdy vedl komentářovou rubriku a já jsem se tam mohla vyzkoušet publicistiku a on mě osekal moje tvůrčí psaní od prostě bláznivých krajek a kudrlinek a mých... O co netu trochu, přesně tak. Takže mě strašně moc naučil, dal mi příležitost obrovskou, bylo to skvělé. V Hospodářkách byla mimořádná, myslím, celková atmosféra a lidé, kteří tam pracovali, ale vlastně všude. Na Aktuálně.cz, kde mimochodem vlastně ta větší část těch lidí, kteří tvořili Aktuálně, jsou právě teďka na Seznamu, tak tam mě hodně právě naučili tu jako zpravodajskou, to zpravodajské řemeslo a jak milovat to zpravodajské řemeslo. Všude jsem potkala skvělé lidi a i když já tvrdím, že to ženy nemají v českých médiích, tak jsem dostala příležitost od řady lidí a jsem za to vděčná, protože mě to posouvalo. Mm-hmm. Všude bylo něco skvělé, abych teďka fakt nerada na někoho zapomněla nebo se někoho dotkla, nehodnotím to tak. Vždycky je to nějaká cesta a i třeba když jsme narazili a třeba na to nespomínám nejlepším, tak vždycky je to něco, co vás někam posune. Ta novinářská cesta je vždycky dynamická. Tam není něco, co se naučíte ve škole a pak už jedete v nějakém provozu. Je to dynamické, ať už každá debata se zdrojem nebo to, jak se člověk posouvá v té práci s informacemi a jak je schopen rozlišovat to, co je důležité od balastu. A pracovat s tím, to je prostě cesta, je to dynamický proces. Říkala jste, že vás naučili milovat zpravodajství. Tak co konkrétně tedy na něm nejvíc milujete? Co máte nejvíc ráda? Já bude to znít možná prostě trapně, ale já to fakt beru jako hrozně důležitou věc pro tu společnost, aby měla dobré informace, aby lidé se mohli rozhodovat, aby jako prostě být součástí toho demokratického prostoru je pro mě ta největší motivace. Pak, že mě samozřejmě baví něco zjistit jako první nebo prostě rozložit nějaký spin tak, abych to lidem vysvětlila a nebyl tam ten balast toho politického zájmu, tak to mě baví a vidím v tom tu hodnotu, ale já to fakt, tu práci beru vážně. Mně přijde opravdu důležitá a i v tom, jak se komplikuje to prostředí informační, tak si myslím, že jsou ty zkušenosti velice cenné a je potřeba tu práci brát prostě vážně a s velkou zodpovědností. Mm-hmm. I když je to někdy prostě závod, zrušující závod o to, kdo bude mít první informaci. Úplně poslední otázka. Co vás teď výhledově čeká, na co se těšíte? Pracovně. Nevím, já se těším na každou další pracovní příležitost a těším se na to, že prostě můžu lidem... Těší mě to, že prostě můžu lidem poskytovat informace, aby se orientovali ve světě. Doufám, že se mi to daří, nebo se o to snažím. A nepřemýšlím v takovýchhle plánech, vlastně jste mě zaskočila tou otázkou. Je to pro mě jako každodenní práce, která ale má pro mě obrovskou přidanou hodnotu. Tak jo, moc krát vám děkuju, že jste přišla do podcastu Background. Pro všechny naše posluchače, tak podcast dnešní díl podcastu najdete na všech podcastových platformách, taky na YouTube. No a od mikrofonu se loučí Aneta Frey. Já moc krát děkuju za pozvání.